Do těho vidí ještě Viking Nova. Vlasko si vlasko. Vlá dufo. Proto je to ještě na podrží. Nebo já jsem za spodek. Odráží ti to sláva toho lidi. Za spodek održí. Ivoško to je, taká Ivoško speciálně je tvůj. Ivoško speciálně tvůj, vole. Balon shit, vole. Můžu ho pustit sám? Musí ho pustit. Jestli můžu teda něco prohlížet, ještě teda já. Díky tomu, že jste všechno udělali, proto co jste udělali. Jsem strašně moc rád, že jste tady všichni přišli, za všechny dary, co jste mi dali. A za to, co jste udělali teď. Vás máme všichni zjištěná. Jste moji nejlepší kamarádi, proto jsem vás tady pozval. Mávaj. Mám vás strašně moc rád. Děkuju. Dokud ještě jinak.